Ahoj, David Eurunner, tak tentokrát vás zdravím ze závodu Valašský hrb. Jsem na horském hotelu Čarták na Soláni a zhruba za 4 hodiny nebo za necelý 4 hodiny v 10 ráno tady startuje závod Valašský hrb. Já jsem si tady vybral trasu 55 km, tu nejdelší, ale jsou tady ještě 10, 20, 30 trasy. No a už se na to těším, ráno nás tady probudila dechová sekce organizátorů závodu, stálo to za to, takže v 6 ráno jsme stávali, doufám, že se ještě na chvilinku dospím a za 4 hodinky nebo za necelý 4 hodinky startujem. Dobré ráno, ahoj. Trasa závodu je tentokrát poměrně jednoduchá, běží se po hřebeni Vsetínských vrchů s tím, že se startuje tady, běží se směr slovenská hranice, no a tam se to otáčí zhruba po 12-13 kilometrech a pokračuje se dál, zase zpátky do prostoru startu cíle a odtamtud pořád po hřebeni dál směr Tanečnice, tam se to zase otáčí po nějakých 12-13 kilometrech a běží se stejnou cestou zpátky. Tak první 2 nebo 3 kilometry a už je to roztrhaný. Takže poběžím asi většinu cesty každý sám. No, co se dá dělat? Konečně jsme dva, ve dvou se to líp táhne. Přesně tak. 11. kilometr. Zatím všechno v pohodě. Pojď, jak jdeš. Ne. Zatím jo. Tak první 20 mám za sebou, ten závod je hrozně rychlej. Jedu to nějakých 5,30 na kilometr, ale nevím, jestli to vydržím až do konce. Panečku, to je něco. Kilometrů, za chvilinku proběhnu startem cílem. No a ještě krátký reklamní vstup, takže někteří z vás možná vědí, že jsem sportovní psycholog. Kdybyste někdy potřebovali pomoc s hlavou při běhání, při závodech, ať už kvůli nervozitě před závodem, nebo kvůli tomu, jak přeskládat hlavu, aby se vám dařilo běžet naplno v nějaký dlouhý štreky a podobně, tak se neváhejte na mě obrátit, odkaz vám dám tady do videa. Konec reklamního hlášení. 30. kilometr, a přichází ta náročnější půlka, tak jsem zvědavej. Ale teďka ten deštík byl příjemný. Krásně jsem se schladil a běží se mi daleko líp. Jo. No, zbývá
nějakých 25 km. Ten podržím furt pod 6, nějakých 5,45 bych si tipnul. Mám totiž blbý hodinky, takže nepoznám úplně přesně tempo. Ale každopádně neběžím špatně. Hodiny a zbývá mi kilometr do maratonu. Tak jsem ten maraton úplně nezvládl, ale to nevadí. Je to náročný, tato druhá část. Tak a už se vracím zpátky stejnou cestou, poslední 12,5 kilometru. Už je to pohodička. No, možná ne úplně pohodička, ale už to bude jednoduchý. Nějaký náhodný kolemjdoucí mi podal pixlu Radegastu, tak jsem si párkrát cucnul a už to zase běží samo. No tak paráda. No poslední občerstvovačka ještě dolů tady pod kopcem a myslím si, že tady už to bude víc dolů z kopce. Pak na konci ještě tam nějaký vlnění, ale už by to mělo být víc v pohodě. Tak za chvilinku v cíli. Jeden z posledních kopců. Ještě 2,5 km do cíle. Jaj. Tyve. Je to náročný. Fak jo. Ještě. A jde se do cíle. 55 km za 5,43. Super. Super, díky za ten poples. Tak jo, tak jsem v cíli. Bylo to super, díky moc za sledování. Jestli se vám video líbí, dejte mi lajka. Nezapomeňte sledovat kanál. No a už za pár týdnů zase u dalšího videa.